to sám šanci dobře vymíchal. Adama Brýzgalu Jakub Navrátil střílí svůj třetí gól v letošní sezóně. A tenhle gól posílá do Lipníku nad Bečvou svojí mamince, která se nemůže nesmírit na zápase. Takže výstavní trefa Jakuba Navrátila, který snad prolomil tu střeleckou smůlu, kterou v poslední době měl. Vyhrává další body, Doležal opět dává na Jakuba Navrátila, který Brýzgalovi dává mezi nohy, a Jakub Navrátil dává svůj druhý gól v tomto zápase. A za 13 minut dnešního zápasu Jakub Navrátil vyrovnává svůj gólový účet z letošní sezóny. Samozřejmě Navrátil k tomu ještě přidal 13 asistencí. Takže ne, že by nebyl produktivní, ale od Navrátila se určitě v Přerově čekají hlavně góly. Přispění první přesilovkové formace v čele s Romanem Šorným. Navrátil se obyvl sám před Brýzgalou a proměňuje tento třetí samostatný únik. A čekáno, máme tady první čepice na ledě, které se objevují. Jakub Navrátil střílí třetí gól dnešního zápasu. A tak, jak jsme zmiňovali, tak zřejmě jeho maminka bude mít dnes velikou radost. Teď tu letničí čepici si chytil i Roman Pšurný, ale tam mu teda zřejmě nebude patřit. A Jakub Navrátil opět velice.